Někdy může nastat situace, že zásahem jednoho uživatele přijde firma o data. Pokud firma neměla vyřešené nějaké automatické zálohování, třeba přes integrace, udělat si vlastní snapshoty, tak za mě jedinou cestou je následně kontaktovat dodavatele a požádat ho o obnovení systému k nějakému bodu. Při výběru nového informačního systému je pro mě určitě důležitá informace, jak pravidelně ta firma ty snapshoty dělá a jak zpátky do historie v čase ty snapshoty nám drží a může nám ten systém obnovit. Jak vidíš tuto problematiku ty z tvého pohledu? Z mýho pohledu jako bezpečnostního konzultanta tak je téma vlastně zálohování, případně verzování hodně důležitý. Jak jsi zmínil, my tady máme něco, co se jmenuje zálohování, a to dělá vlastně ten provozovatel té dané platformy. Může jít přesně o nějaký snapshoty databází, případně snapshoty samotných aplikací, ale já jako vývojář aplikace chci mít i možnost si nějakou tu svoji práci sám zaverzovat. Chci si vlastně sám svým způsobem jako zafixovat nějakou verzi. A tohle je vlastně dobrý i z hlediska nějaké bezpečnosti, kdy pokud nastane nějaký bezpečnostní incident, který je třeba způsobený nějakou novou funkcionalitou, tak jako ta nejjednodušší věc je vrátit se o tu funkcionalitu zpátky. A já jako vývojář můžu klidně udělat jako chybu, kterou zase můžu nějakým způsobem vrátit. A tuhle tu svoji jako chybu chci napravit nejlíp jako hned. Já nechci kontaktovat tu podporu, aby to oni zařídili, ale chci mít v té platformě nějakou možnost, kde si kliknu, že se chci vrátit do téhle a téhle verze a nějakým způsobem vyřešit ten daný problém a případně ho dalším jako způsobem analyzovat. Takže určitě bych hledal jak samotný zálohování, tak i možnost verzování té dané aplikace, na který pracuji. Jo, super. Já myslím, že ten tvůj pohled i z pohledu vývojáře je důležitý. Mít možnost se obnovit si sám ten systém v nějakém čase a nebýt jenom v závislosti toho dodavatele a na tom jeho pravidelném jako zálohování a udržování. Ono vlastně to verzování samo o sobě tak je jedna jako z best practices ve vývoji software, takže by určitě jako nemělo chybět ani v rámci low-code, no-code platform, protože i to je vlastně vývoj software, jenom tolik neprogramujeme. Jasně, super, díky moc za to. Není za co.